manželek. Nejdřív je tu rodina Drábkových. Teď se vám všichni představí. Takže ahoj, mě už asi znáte, já jsem Anička Drábková a je mi 37. Toto je můj manžel Hubert. Jo, čau, Huberte. No, toto je Hubert teda a je mi 45. Nevykládej tu hlouposti. Tak, a toto jsou naše dvě dcery. Toto je Andrea, její 9. A tady je Mia, ty je taky 9. Takže bydlíme v Praze. Další rodina je rodina Kopítkových. Takže ahoj, diváci teda, my se vám dneska představíme. Já jsem Tereska a je mi 38. Toto je můj manžel Jack a je mu taky 38. A toto je naše dcera, jmenuje se Olivia a je jí 10. A bydlíme v Plzni. Proč jste se do této soutěže přihlásili? No tak, my jsme jenom chtěli to vyzkoušet, jaký to bude, když budu v jiný rodině, no. Protože Hubert je trošku blázen, tak si pod něj potřebuju odpočinout. Hej, proč potřebujete vy změnit názor? No, protože my se s manželem trošku štveme, tak chceme prostě, no. Dobře, dobře, za chvilku mi jede taxík. Jedu prej do Prahy. Pane bože, jdu si hlehnout. Ahoj, mami, já se jdu vysprchovat. Tutut. Mami, tak ahoj. Ahoj. Ahoj, manžele. Už je tu taxík. Dobře, dobře, no. Nastupujte dobře. Ahoj, ahoj. Mezitím u Drábkových. Za chvilku je tu taxík, tak ahoj, Huberte, čau. Já si jdu lehnout. Pane bože, ahoj, děti. Ahoj, mami, ahoj. Tak jo, za chvilku by to měl být můj vlastní taxík. Dobrý den, nastupujte. O, děkuji vám. Ahoj, ahoj, čau. Když dojela maminka Drábkový ke rodině Kopitových. Naschle. Naschle. Tak já se to kouknu do domu. Pane bože, oni tu nemají televizi. Oni tady nemají ledničku. Nevidím tu žádné pořádné jídlo ani talíře. Ani tu nemají gauč, ani počítač.
To je hrůza, ani telefon tu nemají. Mezitím, když přijela maminka Kopitových k rodině Drábkových. Jsme tady, vystupujte. Děkuji. Na skole. Tak jo. Páni, oni tu mají gauč a televizi. Pane bože, počítač. To je taková nádhera. Mají tu i kvalitní sprchu a vanu. Čtyři židle. A tak luxusní skříň a talíře. A tak nádherný obraz. Tady je to fakt skvělé. Vítám vás tady. Ahoj, dětičky. Počítači vám mamka nechala, co máte dělat dobře. Čk, čk. Jo, to je jenom na dva dny, ale dá se to přežít, ne? No tak kdy uvítání. Čau. Dobrý den. A to tady, jako bydlíte v takovýmhle domě? Jo. A to jaký ani nemáte lednici? Ne. A toto jídlo jíte? Jo. Jdu se lehnout. Vy pořád spíte? Jo, já se jdu sprchovat. Ššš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 
Instrukce máte na stole v tubách. Čk. Je to jenom na 2 dny. Jdu spát. První ráno. Jo, to moc dobré ráno, děkuji. Tak pojď na snídani. Jo. Ale nemám vařit, já? Ne. Aha, to je velkolepé. Mezitím. Tak. Snídani. Jasně, už jí máš. Já jí mám dělat? No jistě. Ale stejně máte tu jenom pár nějakých jídel. My to sníme. A ty jako pořád musíš spát? Jo. Tady to je úplná hrůza. Tady to je úplně skvělý. Tak jo. My se jdeme vykoupat, pak půjdeme se koukat na pohádku a spát. Jasně. Já se jdu taky vykoupat. Do vany se vejdou 3, to je tak super! Mezitím. Proč se vaše dcera pořád sprchuje? Já to neřeším. Teď jsem na řadě já. Jo. Tak rychle. Ty se sprchuješ tady celý den. Šk, tak malá vana. Šk, jenom 2 šampony. No konečně, no. Šk. To ani se nemůžu koukat na pohádky a na filmy. A nemůžu se koukat na ordinaci. Ne! Tak jo, my se jdeme koukat na pohádky. Jo. Můžu se k vám přidat? Ano. Juhu, to je fakt super. Druhé ráno. Neboli odjezd domů. Teď je to tak super. Ani se mi nechce odjíždět. A manžel je tak skvělý. Kde vězí? Tady jsem. Se chvilku si při nás projede taxik. A my jsme vám tu dali takový dárek. Dárek?
A pane bože, jaký dárek, to se fakt nevím, jaký dárek. Je tady tento parfum, nový parfém, ten musel být drahý, ale nestojí za nic. Děkuji. Za chvilku si pro vás přijede taxík. Jo. Dobrý den, nastupte si. Moc krát vám děkuji, tak ahoj. Ahoj, parfém. Páni, ty řidiči jsou fakt rychlí. Jo. Mezi tím. Konečně už jedu domů, teď to bylo úplně hrozný. No. Jo. Tak já už jdu. Počkej, vem si tady toho motýla. Au. No dobře, no. Čau. No čau, to já. Jdu pro vás, nastupce si. Děkuji. Když obě manželky dorazily domů. Zlatíčka, jsem doma a přinesla jsem si tento parfém. Ano, manželku. Tak já se jdu sprchovat. A vezmu si ten mamčin parfém. Když dorazila i maminka Drábkový domů, to byla úplná hruza, už tam nikdy nechci jet. A hodil po mně takovýhle motýla, když je jakoby hezký, může se nosit. Mami, jsme rádi, že jsi doma. Jo! Huberte, ty jsi mi chyběl. Ten jejich manžel pořád spal a nic nedělal. Musela jsem se tam bažit a tak. Tak už si pojď lehnout. Dobře. Ten si dám třeba sem. Doufám, že se vám výměna manželek líbila. Takže ahoj!